Děcka poradní hygieně. Pozor, kopí to pod autobus. Vyspaný do růžová, umytý do čista. No. Dokument. Ježiš, já jsem si vzal takovou pomičku. Ale člověk to sluší, ale že? To hezky, holky, jak se pěkně češou. Správně, no jistě. No, já jsem dělal, lepší už to nebude. Dělal jsem, co jsem dělal. Já ne, holky. Počkej, hele. Matí to nebylo střídat. Petře, vyfotě. Ne. Jo. Dobrý. Ještě ne. Tak. Jo, už. Já ti ho naženu. Pak máme Ranní rozcvička. Tak, stačí. To je všechno. To teda Stepane učiteli tomu moc nedal. Je přestávka taky. Jak svatá Anna, tak si fakulty. Já jsem nevyhnal. Tady je někomu něco k smíchu a hodně. To jsou ty dvě absolventky tanečních. Petr už má po jídle. Petr má po jídle, po obědě. Petr už má po polívce, oběd teprve bude. Půjde. Řízeček samozřejmě. Ano. Máme se na děti, co papají. Dobrutky, taky řízeček. Co máte dobrýho děcka? Řízeček. Nemám karbonátek. Karbonátek. Řízeček tady dej, řízeček. Jo. Řízek. To je šnice jak objektiv varatka. nevezme. To je šnice jak varatka. Co mají tady holky, co dělají v hrníčku? No něco hroznýho, a to bude dobrý možná. No, to teda nevím. Tady se zeleninkou. A nějak fouká, že jo? A tady holky a kluci, co máme dobrýho? Šnicl? Šniclík. A tady je slepica na kuřetí. Co má Kelín? Polívka. Polívečku. Co ty máš? To jsou nějaký žížaly nebo co? Čínský bistro. Nudle. Nudle, jo. Kung Pao. Vidíš, tady je to napsané. Ráno 31. října, větrno, jasno. A víte, kam jedem děcka? Teď? Jo, tak to přesně. Carcassonne. Jo.
Kelly, sednout. Ne, já si chci vidět, jo. Jo, já. Stálo, já nevím, kolik to stálo, ale asi půl tisíce. Za hodinu 350 a máš 2 hodiny jako... Zastávka v Carcassonne. Pojď koníč, hoď ale... Máme. Buďte. Úplně úžasný. Ježíši Kriste, já jsem to Taky ještě běž tam. A stlačte se ještě k sobě. Ještě k sobě. Dívej se sem. A ústně. Míču.